To, co bude tématem našich společných úvah, tak je to, co tady vidíte, vidíte za mnou. Za mnou vidíte nádherné fresky, špičku barokní výzdobu, vidíte nádherně vyřezávanou knihovnu, pečí uspořádanou, že když se řekne koniáž, tak si většina lidí představí pálení knih, něco studené knihovnictví, tak si představíme vlastně tu první kodifikovanou verzi něčeho, z čeho se později vyvine Národní knihovna. A vlastně to, co je ohromně zajímavé, je přemýšlet nad tím, k čemu ty knihovny vlastně slouží. Když jsem několikrát byl na různých knihovnických konferencích, tak tam vždycky zaznívalo takové to otřepané heslo: knihovny nejsou skladiště knih. Tady vidíte to skladiště knih na všechno dohledné, pravé i levé ruce. A v případě Klementína, tak je to i umělecký prostor nádherný nade mnou, ale stále to odpovídá na otázku, proč vlastně něco jako knihovny provozujeme. Knihovny můžou být prostorem pro čtení a zároveň tady dole pode mnou vidíte, že ten prostor sloužil tradičně pro vzdělávání. To byl vlastně předmětem těch našich úvah, které tady teď s vámi budu chtít procházet, tudíž přemýšlení nad tím, jak vlastně knihovna může jako vzdělávací prostředí vypadat a fungovat. A protože když si teoreticky zahrámovali, takže teď se nacházím v Klementínu, v prostoru, které sloužilo pro vzdělávání jak jezuitů, tak jezuity střední i nižší šlechtu. A kdybychom se zamysleli nad nějakými teoriemi, ze kterých bychom mohli vycházet, tak bychom mohli říci, že tím hlavním teoretikem, který nás bude provázet, bude George Lakoff, o kterém já něco řeknu za okamžik. A přicházíme do jiného krásného prostoru. Víte, že se tak jako dokážeme dobře přemysťovat a ti z vás, kteří mají rádi cestopis, tak jednoznačně poznají krásnou dušnou architekturu a spojenou s pařížskou knihovnou. George Lakoff se ve své knižce, která se jmenuje Ženy, oheň a nebezpečné věci, skvěle doporučuji studentům, aby si to přečetli, tak my říkají, no, my jsme čekali, že to bude o ženách, ohni a nebezpečných věcech, takže to bude což ta kniha úplně není. Je to velmi náročná kniha z kognitivní lingvistiky. George Lakoff upozorňuje na spoustu zajímavých momentů a jeden z nich je ten, že prostředí, ve kterém se nacházíme, v našem případě tady ta krásná pařížská knihovna, tak je prostředí, ve kterém si formujeme nějaké naše základní myšlenkové struktury. To znamená, to, jak se učíme, tak to velmi záleží na tom, v jakém prostředí se nacházíme. A já bych vlastně s vámi chtěl přemýšlet nad tím, co to vlastně reálně znamená. Co to znamená prostředí a co znamená proces učení. Protože když budeme přemýšlet o knihovnách, tak tady pode mnou, že já jsem tady na kurzu, tak tady pode mnou můžete vidět ty řady studijních míst, které vlastně jako můžete využívat, když se v tom prostoru pohybujete. A vlastně, co je to Lakoffovské prostředí? Takže člověk vám říká, no, když přemýšlím o nějakých pojmech, tak teď dávám pokyn, který se u webinářů zásadně nedoporučuje. Zkuste zavřít oči a představit si libovolného ptáka. Tak teď můžete oči otevřít. Myslím si, že většina z nás, pokud se vás nebudu tak jako doptávat, protože v knihovně se nemluví a neruší a nesvačí. Z našich výzkumů velmi dobře víme, že s velkou pravděpodobností pěkně nesvačíte. Tak většina z nás si představí zřejmě síkorku, holuba, osa nebo něco takového. Ale jen málo z nás se představí dukana, případně plamňáka a už vůbec ne pštrosa nebo tučináka.
Je to tím, že se nacházíme v prostředí, které nám umožňuje určitým způsobem strukturovat pojmy. A tady ta strukturace pojmů, tak to je vlastně extrémně důležitá, pokud chceme vlastně o něčem vůbec povídat. Struktura našeho myšlení, našich kategorií záleží na tom, jakou my máme zkušenost se světem. Protože potkáváme ty síkorky a kosy, znamená, že si je vtrkáme do kategorie, kterou ohraničujeme ptáci. Jsou to jakési prototypy, základní náhradní zástupci. Ale jako ukazuje, že tady ta strukturace světa tak není vlastně něčím, co by jako vtiskli tomu světu, jak si při jeho stvoření. Není to tak, že by všichni měli stejné kategorie, ale i ty samotné kategorie jsou extrémně ovlivněné tím, v jakém prostředí se nacházíme. No to znamená, my bychom jenom hodně měli přemýšlet o prostředí, ve kterém se učíme, ten jen dochází k jiné strukturaci pojmů, než například ve škole, nebo než doma, nebo než kdekoliv jinde. A tato jiná strukturace pojmů má potom za následek to, že jsme schopni o určitých věcech přemýšlet možná trochu jiným způsobem, nebo nacházet jiné souvislosti a možnosti. Já se přesunu do další normy. A vidíte, že se nacházíme, kopírujeme ty momentální postoje. Já se tady vystoupnu zrovna trochu okem, abyste se tomuhle mohli prohlédnout, protože to prostředí, ve kterém my se nacházíme, tak je prostředí, které je určitým způsobem zajímavé ještě v jednom pohledu. Totiž to učení není otázkou prostředí jenom zajistka té architektury, že tady vidíte ty krásná kazetová okna, vidíte ten pravidelný tvar, který napříč všemi patry se tady takhle jako projevuje. Vidíte zároveň to geometrické uspořádání tamhle těch stolů dole. A vlastně to, jak jsou ty stoly uspořádány, tak to vlastně není náhoda. Když si to probížíme, tak velmi snadno zjistíme, že proč stoly vypadají právě takhle. Proč jsou tam ty kreditály s těmi knihami, které mají vytvářet právě takovou strukturu. To je to, že ta strukturace těch pojmů a tím prostředím není dána jenom uspořádáním architektury ve smyslu zdí a oken, ale je dána také tím, jakým způsobem se lidé v tom prostředí mohou určitým způsobem pohybovat nebo v něm pracovat. A právě tato zkušenost, protože ta sociální interakce je vlastně velmi důležitá, tak to je něco, co je pro architekturu knihoven, řekněme někde od začátku minulého století, pokud se vedete západní vývoj, tak současnost extrémně důležitá. Teď se nacházíme v knihovně v Kansasu ve Spojených státech. To prostředí je vlastně hrozně zajímavé tím, že extrémně přemýšlí nad tím, jakým způsobem by mělo být uspořádáno tak, abychom se v něm cítili skutečně dobře. Tady vidíte ty krásné knihy rovnáně za námi. A zároveň tady všude kolem mě vidíte stolky a vidíte sedačky. A je to prostředí, které očekává, že tady dochází k nějaké sociální interakce. A na sociální interakce ale by to s ní spojená právě s procesem učení. Ve chvíli se učím a chvíli opět přemýšlím jako vzdělávací prostředí, tak oni přemýšlí jako vzdělávací prostředí. V tom jsem vlastně myslím, že si říkám, jak bych vlastně chtěl, aby se v mé knihovně lidé učili. Co znamená ta strukturace prostoru? Proč tady mám tu vysokou zeď s těmi knihami a kolem ní tu plochou strukturu těch jednotlivých sedeček a míst, kde se můžu cítit dobře a něčím diskutovat. No to je proto, protože když budete promýšlet edukační design tady toho prostředí, tak ten edukační design směřuje k tomu, že se snažíte ve dvojicích, trojicích, což je skvělý třeba například
sedaček, tak se snažíte určitým způsobem pracovat s tím, že ti lidé se budou diskutovat, nebo že se budou nějaký způsobem interagovat, nebo že budete očekávat, že ti lidé budou určitým způsobem pracovat s informacemi, a to je něco, co my vlastně jako extrémně potřebujeme. Pokud chceme, aby studenti spolu interagovali a utvrdíme, že učení, a tak vzpomeňme na Piageta a jeho konstruktivistický model vyučování, chceme, aby se studenti učili tak, že budou konstruovat své znalosti, tak jim k tomu musíme vytvořit prostředí, a to prostředí vytváříme právě tím, že tady máme ty sedačky po dvou, po třech, a čekáme, že se tam potkají, až tam se budou diskutovat. To, co jsem říkal, v knihovně se nemluví. Ten archetyp, který my tady třeba na filozofické fakultě úzkostlivě hlídáme, tak to je vlastně něco, co je extrémně problematické. No, protože ve chvíli, kdy máte tady ten archetyp, tak co to znamená? Co to znamená pro proces vzdělávání? Tak to uvidíme za chvíli. No, tady se nacházíme v jedné asi z nejfotogeničtějších a nejikoničtějších místností světa vůbec. Nacházíme se v knihovně ve Stuttgartu. A když přijete do Stuttgartské knihovny, tak vás možná to překvapí to, že tady nejsou žádné izolované zvukotěsné kouje. Když jsem studoval na přírodovědecké fakultě před mnoha lety, tak tam mě jako plumící koberce a všichni museli našlapovat u špičkách, a když někdo psal příliš na počítači, tak na něj lidé říkali pšššš, protože měli pocit, že mluví příliš na hlas. Situace, kdy si představujeme, že v té knihovně jsou ti izolovaní atomičtí jedinci, tak to je situace, kdy říkáme, vzdělání je v zásadě individualistická, behavioristická akce. My vlastně k tomu žádný sociální akce nepotřebujeme se k tomu vůbec potkávat. A knihovna je instituce, která slouží k tomu, aby vám v rámci tohoto behavioristického paradigmatu vlastně umožnila každému tomu jedinci se naučit to, co je vlastně předprogramováno. Musíme si, asi všichni znáte koncept tabula rasa, kdo představuje, že se všichni rodíme jako bílá tabule, vstupujeme do procesu vzdělávání a ten nás vlastně jako postupně popisuje a dává nám jednotlivé body. A my vlastně na konci jsme to, co nám ten vzdělávací systém umožní. Jsme výsledkem toho vzdělávacího procesu v podstatě vysoustruženi. A to vysoustružení, to je vlastně něco, k čemu ta knihovna také určitým způsobem může a má sloužit. Když si vzpomenete na dobu socialismu, který v Československu probíhala soutěž o fučíků v odznak, a ta spočívala v tom, že jste museli přičíst nějaký kánon knih, popravdě velmi bizarní, a potom se museli umět určitým způsobem interpretovat. Ale co to znamená určitým způsobem interpretovat? To neznamenalo to, co my si dneska představíme, protože jsme všichni odchováni v konstruktivistickém paradigmatu. To znamená vědět, jaký je oficiální výklad těch děl a umět ho vlastně relativně triviálně zopakovat. A tady to opakování, něco, co bychom mohli označit jako kulturu kopírování, tak to je vlastně něco, co ty knihovny, které třeba zakazují mluvit, se sebou nesou. A tady, když se koukáte do té študgardské knihovny, my tady vidíme ta jednotlivá patra. A ta jednotlivá patra jsou konstruovány tak, všimněte si, že vy vidíte z jednoho patra do druhého. Vy nejste nikdy izolováni od těch ostatních, to vzdělávání má jenom charakter kontinua a má charakter něčeho, co zažíváme společně, co všichni máme společně zodpovědnost a v čem se vlastně můžeme v té knihovně realizovat. No, najednou o celé té knihovně přemýšlíme ne jako o depozitáři knih, ale přemýšlíme o ní právě v kontextu toho, jak to prostředí modeluje sociální interakce, která tady očekává. Všimněte si, jednotlivá schodiště jsou konstruována tak, aby se po ní dalo rychle procházet, ale neočekáváte tam žádné srocování. To srocování očekáváte na místech, která jsou skutečně určená pro to aktivní studium a
pro tu společenskou interakci. A tady přicházíme ke knihovně, která je jedna z nejděsivějších knihoven světa. Všimněte se, když se zamyslíme na architekturu toho vzdělávacího prostoru. Architektura vzdělávacího prostoru vypadá tak, že tady máte ty regály s knihami, tady si prostě jako vybíráte ten edukační obsah, ten si berete a nesete si ho na svá individuální pracoviště. Ten prostor je takový, aby na sebe všichni viděli. Všimněte se, jak se to stoupnu tady do nejvyššího patra, tak vidí na všechny lidi, kteří jsou pode mnou, mohu jim koukat pod ruce. A nejen, že můžu koukat pod ruce, ale zároveň to prostředí je k tomu, že vy spolu nemůžete spolupracovat. Celé té knihovně je neustálý hluk, takový jako pohyb jakéhosi velkého hluku, a nemá tam žádný prostor pro spolupráci. A všimněme si, tady se podíváme na ty okrajové linky, tak tam vidíme studenty, kteří koukají před sebe do prázdného prostoru, s nikým nemluví, jenom se nechávají soustružit těmi díly, která tam mají dispozice. Jo, a to je vlastně jako model, kterému jsou překvapeny některé naše knihovny relativně blízko. Protože když přemýšlíme o designu toho celého vzdělávacího prostoru, tak tím jednak myslíme design těch interakcí, to, kdo na koho vidí, jakým způsobem je to konstruováno, jak jsme schopni pracovat nově, ale myslíme tím totiž ještě jednu důležitou věc, kde se znovu dotkneme těch myšlenek Lejkofa, totiž to, jakým způsobem je organizován fond staré architektury typu nové. Teď přicházíme do místnosti, která je ve Vyskontinské univerzitě, na Vyskontinské univerzitě, a tady ta místnost, když jsem ji hledal, tak jsem ji našel v katalogu místností, které ta univerzita má na svých webových stránkách k dispozici. A docela té místnosti zajímavé také to, že ta místnost je označována jako místnost s nejkrásnějším výhledem. Je to nejkrásnější učebna, kterou má ta univerzita k dispozici. Proč je nejkrásnější? No, protože z jedné strany tady je zase koupí pláž a tady se koukám do moře, a vlastně celý ten proces edukace nebo diskuze o něčem probíhá v prostředí, které je vnímané jako extrémně příjemné a extrémně přívětivé. A když jsme mluvili o té strukturaci fondu, tak byli jsme třeba v té knihovně v Číně, Čínské národní knihovně, tak to, co je vlastně zajímavé, je to zkusit se podívat, jakým způsobem je ten fond organizován. No a velmi rychle zjistíme, že vlastně kopíruje typicky něco, co je tady na západě velmi dobře známe jako mezinárodní desetinné přízení. Že když jste v poznámkách, možná si vzpomenete, jakým způsobem se pohybujete třeba tady v knihovně na Filozofické fakultě nebo v Moravské zemské knihovně, tak vlastně zjistíme, že ten pohyb je vlastně v knihovnách, které mají právě fond uspořádaný podle mezinárodního desetinného přízení. Co to znamená? Mezinárodní desetinné přízení vzniklo před více než 100 lety a vlastně vzniklo v době, kdy v Prusu byl zavřený patentní úřad, kdy jsme věřili, že poslední vynálezy byly jaksi učiněny, že čekáme na poslední pár drobností, které zbývá rozlousknout. Když vzpomněte, potom přichází Albert Einstein, jeho podivuhodný rok 1905 a vlastně jenom zjištěme, že všechno je jinak, vzniká kvantová fyzika, že ten článek elektrodynamice pohybujících se těles, vzniká speciální teorie relativity, o zhruba 11 let později vzniká obecná teorie relativity, dvě velké samostatné fyzikální disciplíny, a najednou během 10-15 let zjištěme, že nic není tak, jak jsme si představovali. Ale to už je situace, kdy MDT vstupuje do knihoven, kdy říká, hele, tady jsou vědní disciplíny. Ty vědní disciplíny mají dvě podivuhodné vlastnosti. Za prvé, nevznikají nové,
jsou stále stejné. Jo, jakékoliv dělení nebo slučování je v MDT hrozně složité. A za druhé, co to znamená pro identitu vědce přemýšlet v MDT? No to znamená, že vy, abyste byli dobrý vědec, tak musíte se narodit do jedné škatulky MDT, tam strávit celou kariéru a nejlépe v ní zemřít. To je jako vnímané jako ta esenciální cnost. Protože vy máte tu vědní disciplínu, která je tím MDT jasně ohraničená. A tady ta jasná ohraničenost vám zároveň vytváří pole, ve které vy se máte pohybovat. Vy se pohybujete v poli té vědní disciplíny, kterou vám ta knihovna určila, ohraničila, a vy vlastně jako neděláte nic jiného, než že ten svůj regálek tím, že postupně zaplňujete. Vždycky dávám studentům za domácí úkol vyrazit do knihovny a zjistit, jaké číslo MDT mají kognitivní vědy. No, tak teď vám to za úkol dávat nebudu, a tu pointu jistě tušíte, kognitivní vědy žádné číslo MDT nemají. Prostě nemáme žádný jaký šochpík, žádné takové vědy, co neexistují. Když se tady se dozvědět něco o kognitivních vědách, tak jednou vyrazíte na psychologii, poté vyrazíte na lingvistiku, po třetí na filozofii, po čtvrté na informatiku, a vlastně se hodně naběháte. Což by se mohlo zdát, že je vlastně jenom problém nějakého designu. Že tak, když tady sedíme tady v té místnosti, a taky nemůžeme koukat na to moře nebo tu pláž, ale vlastně, že se naběháme. Problém MDT je ale jako ještě jeden, a je možná mnohem závažnější. Totiž to, když přemýšlíte nad tím, co MDT se snaží sdělit, tak MDT se snaží sdělit následující. My máme představu toho, jak je strukturován vnější svět. A knihovna není nic jiného, než obraz toho vnějšího světa. Cokoliv se děje ve vědě nebo ve společnosti v tom vnějším světě, tak se určitým způsobem jako zrcadlí v té knihovně. Jo, všimněte si, to jsou ty slavné diskuze, které všichni velmi dobře známe o tom, jestli třeba homosexualita má být řazena mezi nemoci, nebo má být řazena někam jinam. Ve chvíli, kdy homosexualitu řadíte mezi nemoci, tak říkáte v knihovně, tady je nějaká entita, která odpovídá tomu vnějšímu světu, homosexualita je nemoc, protože v knihovně je to strčeno právě do této police. To znamená, vy potřebujete v MDT, aby vám ten knihovní svět na jedné straně korespondoval s tím světem a světem za okny. Jenže ve chvíli, kdy vám začne jako vznikat nové vědy, a ve chvíli, kdy nelej bože, máte jednu knihu, která by se hodila do více šoftíků, tak se vám celý ten koncept rozpadá. Najednou vy nejste schopni udržet ty základní myšlenky a struktury, na kterých je MDT vystaveno, a najednou vlastně začínáte jako řešit, co je ta role těch knihoven. Co to zároveň znamená pro celý ten vzdělávací proces. Všimněte se, konstruktivismus zničí takový nepočítá. Konstruktivismus, který je vlastně státním náboženstvím na českých školách, základních a středních, to je to, co máme určitě v rámci vzdělávacích programů, tak to je vlastně něco, co říká ty kategorie, teď zase, když budu parafrázovat Lejkofa, ty kategorie jsou něco, co vzniká v naší mysli na základě naší zkušenosti s tím světem. A to, že to vzniká v naší mysli na základě naší zkušenosti s tím světem, to je jako extrémně důležité. Ta zkušenost s tím světem je právě jak sociální, tak environmentální, tak architektonická. A my vlastně bychom najednou ty knihovny měli začít promýšlet velmi radikálně, protože my najednou nejsou pomocí korespondenční teorie pravdy zrcadlem toho světa, ale jsou místem, které nám pomáhá se strukturací kategorií naší mysli a z jejich konstrukcí. A to, proč jsem vás vzal právě do této místnosti a proč tady se trváváme tak dlouho, tak ten důvod je ten, že když se díváte na psychologické výzkumy, tak zjistíte, že když se máte učit, tak potřebujete se nacházet v prostředí, ve kterém vám bude poměrně dobře. Jo, a to je vlastně pro knihovny jako také hrozně důležité. Knihovna má být vzdělávací prostředí, tak to musí být prostředí, ve kterém vám bude dobře. A tahle učebna je ohromná v tom, že vám to dobře bude, protože tady máte ten oceán a tady za mnou se nachází ta písečná pláž.
A vy si cítíte dobře, a když si cítíte dobře, tak můžete efektivně studovat. Zůstáváme na stále stejné univerzitě a přicházíme do učebny, ze které tady je, protože naše kamera není úplně pohyblivá, tak vidíme jen kousek. A tady ta učebna je opět z toho katalogu Wisconsinské univerzity, o kterém jsem mluvil. Všimněte si, máte pocit, že je stejně pohodlná, stejně příjemná, stejně jako diskuzně otevřená, jako ty předchozí? Jako ta, když si vzpomněte si na tu oválnou zasečku. A v Orbis schole a před několika lety vyšel takový článek, který říkal, když se podíváme na staré indiánské kultury, tak staré indiánské kultury říkali, čtverec je mrtvý geometrický tvar, abychom mohli o něčem diskutovat, tak musíme být v nějakém kruhu. Tak tady vidíte, že na té architektuře se ten architekt vzal k srdci, máme tu tady ty soustředné kruhy, a ten prostor diskuzi nějak neslouží. Že je to prostor, který zase kopíruje nějakou myšlenkovou strukturu, která byla aktuální před 60, 70, 80 lety, kdy jste si představovali, že ta aula je to místo, kde se budeme všichni tak jako společně vzdělávat, a tamhle dole stojí nějaká celebrita, my budeme poslouchat. Jo, aula je báječný prostor, který funguje výborně tehdy, když tamhle dole je nobelista. A pokud tamhle dole je někdo jiný než nobelista, tak ten koncept je vlastně extrémně neefektivní. Jo? Aule nejsme schopni dávat pozor, nejsme schopni tam dlouho vydržet a zároveň tak nějak tušíte, že teď my si tady můžeme dovolit ten luxus, že to nikdo není. A kdyby byla přednáška, tak v těch řadách před vámi někdo hraje počítačové hry, jo? A najednou vaše možnost dávat pozor, soustředit se na ten výklad, tak je extrémně omezená. A aula má ještě jedno specifikum, které je jako zajímavé pro knihovny, proč tady o ní mluví. Všimněte si, ta aula předpokládá, když se tady díváte, co předpokládá o člověku? No, předpokládá to, že člověk je vlastně nějaký chodící stroj, a místo stroje je nějaké pneuma, které se chce učit. No, ten stroj musíte někde uskladnit, to je jako nejlepší způsob, jak uskladnit největší množství strojů na největší ploše. A teď vlastně čekáte, že někde takhle jako ve vzduchu se budou znášet ten spiritus těch studentů a ten spiritus se bude kultivovat. Hrozně zajímavý model, který zase Lejkov extrémně kritizuje, protože říká, takhle to jako úplně není. Učí se celý člověk a když se učí celý člověk, tak my musíme extrémně přemýšlet nad tím, jak celého člověka do toho vzdělávání zatáhnout. Vy si znáte třeba Heineho matematiku, že Heineho matematika je založena na tom, že se učíte s lidmi třeba počítat, takže krokujete. To máte na podlaze takhle jako vytažené čtverečky a říkáte, kolik je 4 bez 2, tak to znamená, že udělej 1, 2, 3, 4 kroky dopředu, 1, 2 dozadu, v nějakém stojíš kulíčku, stojíš na dvojice, pak výsledek je 2. Takhle funguje krokování, ale si na základě celosomatické zkušenosti oslujete velmi abstraktní a teoretické věci, jako je například teorie čísel a podobně. To znamená, že pokud něco takového začíná pocitovat jako extrémně důležité matematice, tak se jako pojďme si říct, co to znamená pro architekturu těch knihoven. Co to znamená, protože v těch knihovnách nesmíme být, nesmíme tam jíst čipsy a nesmíme tam spolu mluvit. My celou knihovnu navrhovali, protože já myslím, že jako nejvíc jako hodilo v těch klasických knihovnách, kdyby tam měli nějakou skříň, do které bychom byli schopni uskladnit ta těla, to prostě vlastně jako spouštěli jenom ty duše těch lidí, kteří se tím prostě hodují. Vlastně jako vůbec nedokáme, že využívá potenciál volného výběru, který právě počítá s tou celosomatickou zkušeností a tím, že se snažíme pracovat s tím, že budeme mluvit potichu, že budeme mluvit jenom s knihovníkem, že nebudeme jíst, nebudeme pít, jo? Prostě vytváříme jakýsi
až jako klášterní způsob fungování, odproštění od jakékoliv tělesnosti, který počítá právě s tím, že ta tělesnost vlastně neexistuje, že to je něco, jak si velmi, velmi podružné. A teď přicházíme do prostředí, a už vás teďka nevezmu do knihové, a chtěl bych vás jít do dvou prostředí, kterých se tak můžeme dívat, jak jako vypadají jako celek. Asi se tušíte, že teď se nacházíme v jedné z nejlepších amerických univerzit, to je Stanfordova univerzita. A to, co mi vlastně přijde zajímavé, tak je to, když přemýšlím nad tím, co to znamená být dobrá univerzita, tak být dobrá univerzita to znamená přemýšlet nad tím, jak zajistit, aby se u nás studentům líbilo a dobře studovalo. No a když tohle si zkoušíte promýšlet, tak se teď jako koukejte takhle jako na ten prostor, jak pracovský prostor. Mám tady budovy, které se snaží být krásné, mám tady lesy, a mám tady stromy, do kterých je to všechno zasazené, mám tady velká veřejná prostranství. A vlastně se snažím přemýšlet o tím, jak celou tu univerzitu pojmout jako vzdělávací prostředí. To vzdělávací prostředí nemusí být na knihovna, ale může to být celá univerzita. Když se budete dívat, jak jsou konstituované nebo konstruované přijímací zkoušky na Stanford nebo na Harvardovou univerzitu a na další, to, co nás možná jako překvapí, je to, že oni říkají, ale k nám se nehlásí dlouhý studenti. Vy projdete nějakými testy, ale jestli jste dosáhli skóre 90, s percentilem 99, nebo 99,5, nebo 99,99, to je v podstatě jedno. My nemůžeme dělat tak přesné psychometrické testy, abychom se dostali s chybovostí pod 1%. My máme vyfiltrované nejlepší z nejlepších. Podle čeho si vybíráme ty lidi? Podle čeho si vybíráme studenty, kteří se budou studovat? Vybíráme se podle toho, jaké dohromady vytvoří společenství. Jo? Chceme, aby ta univerzita byla jakousi částí vesmíru, která bude sdružovat nejrůznější sociálně kulturní kapitál. Vzpomeňme na začátku, jak říkal, každý z nás se strukturuje pojmy na základě nějaké své životní zkušenosti. A ta univerzita, ten Stanford, dělá to, že vlastně jako bere lidi z různě nastrukturovanými pojmy, dává je dohromady a říká, hele, pojďte spolu nějakým způsobem interagovat, pojďte spolu spolupracovat a pojďte spolu vytvářet tu univerzitu. Ta univerzita má cenu ne v té homogenizaci. Homogenizace amerických univerzit, které ztrátnučí někdy v 60. letech, ale je to něco, co má hodnotu právě v té diverzitě. Otevřenosti, té interakce, té různorodosti, což je zase jako něco, co možná my úplně nevíme. Teď se objevujeme v prostředí, které asi každý z vás zná z filmu. Nacházíme se na nejslavnější světové univerzitě Oxfordu. Všimněte si zase, jak je konstituované celé to vzdělávací prostředí? No je konstituované tak, že nemusíte ten Oxford vlastně vůbec opustit. Pohybujete se v něm, žijete v něm, dýcháte v něm, potkáváte se s těmi lidmi a jenom celá ta architektura je najednou tím vzdělávacím prostředím. Najednou než je zafixování těch jednotlivých dílčích knihovnách a učinách, ale prožíváte život celého toho města, a uvnitř něj si strukturujete ty pojmy a ty důležité věci. Jsem byl na univerzitě v Minnesotě, když jsem vám za půjčku, tak se přišlo ohromné, že když přijdete do knihovny, tak před knihovnou se prodávají káva a koblihy. Protože vy víte, že ten člověk musí se najíst a napojit, nikdo na vás nekřičí, že jíte v knihovně, prostě protože knihovnu se ze své školy platí ti studenti. A není nic, co by si ti studenti po těch jako generacích nezaplatili. A najednou vlastně o tom vzdělávacím prostředí přemýšlíme úplně jinak. Ten Oxford je hromě krásný a tady ten volet mám velmi rád, protože on vlastně ukazuje, že to vzdělávací prostředí je jako hrozně široké, hrozně komplexní.
a i jeho partikulární designové věci, jako je tady ten trávníkový objekt, ty cesty. To všechno vytváří ten prostor toho, kde vy se s někým setkáváte, něco se učíte, o něčem přemýšlíte a nějakým způsobem vás ta architektura formuje a staví. Když jsme začínali přemýšlet o těch jako lejkofovských strukturách, tak mě přišlo jako ohromně zajímavé přemýšlet nad tím, proč se o horách neučíme na horách. Jo? Proč vlastně jako nepřemýšlíme nad tím, jak to prostředí vypadá. A jo? Protože možná, kdybychom byli na horách, tak dokážeme nějaké, tak jsme se učili rozhodli mezi Vysočinou, Vrchovinou, jo, teď se tam učíte, jak jsou tam ty výškové profily a jaké musí být výškové rozdíly na nějaké délce. Prostě jste extrémně abstraktní, pokud máte tu zkušenost s těmi cíhami. Jo, nebo na to, když se učíme o biotopech, které se nacházejí v oceánech, tak jaké by to bylo, kdybychom si ty věci dokázali strukturovat právě prostředí, které jsou něčím jako adekvátní. A mohli projít ještě spoustu dalších prostředí. Já už bych se přepnul do prostředí vesmírného. Prostředí jsem přijde něčím jako nejvzdálenější a nejpodivnější. A vlastně to ukazuje to, jakou roli by mohou mít knihovny, když dokážou promýšlet to, co to znamená konstruovat vzdělávací prostředí. Možná ty knihovny by se mohly stát tím vesmírem, který dokáže přemýšlet nad člověkem v jeho celistosti a dokáže tu jeho celistost nějakým způsobem uchopit a pomoci mu nastrukturovat kategorie tak, aby ta jeho strukturace kategorií byla, že John Dewey bychom mohli říct, pravdivá v tom slova smyslu, že umožní tomu člověku řešit problémy světa, do kterého vstupuje. Myslím si, že pokud se tohle těm univerzitám podaří, a pokud by se tohle podařilo knihovnám, tak by to byl velký krok od toho, jak se snažíme tady fixovat 19. století v MDT. Já vám děkuji za pozornost a možná je prostor pro jeden, dva vaše dotazy, jestli nějaké máte.